videa a jak asi vidíte, je to z Minecraftu. Zase minulé video jsme právě že dělali tenhle dům, krásný, jenom vidíte tady změny nějaké, právě o tom by mělo být tohle video, prostě takové krátké, ukážu vám, co jsem tady přidala. A nějaké věci, že třeba jsem teďka hodně byla v kejvce, mám teda plno věcí, tady mám v pecích vypálené itemy. Hej pavouku, co tady sakra děláš? A vidíte, mám konečně diamantové věci, i full diamond. A právě v tomhle videu bych si ještě chtěla něco enchantovat. A hlavně, jak vidíte, že mám portál z Nedru, tak z něho jsem tam hodně dlouho byla a mám, počkejte, jo, tady netherite. Tak z toho mám právě že nějaké tady věci, hlavně tyhle enchantované zlaté jablka, klíče a právě vám tady i ukážu, že tady jsem si udělal takový důl, jakoby, není to nějaký pěkné, prostý zadek, kde jsem šla jeskyní a zjistila jsem, že přímo na tomhle místě pod tím je obří jeskyně. Což když skočím, tak vidíte, obří jeskyně, fakt tam to jde dál, prostě tam, potom to jde dál tam a všude. Takže super. A natěžila jsem se tady právě nějaké diamanty. Jo. A teďka nevím, jak se dostat zpátky. Jsem zpátky nahoře. Tady prostě ten baráček, nic nějak nového extra sice. Tady mám takové secret. Já ráda dělám ke svým domečkům něco secret, ale zatím nevím, co tam dám. Takže však napište do komentářů. A právě tady a můžu sam dělám prostě nějakou rumku a tak. Jo, farmičku, to mám, myslím si, že je z toho minulého videa. Ale jinak bych si teďka chtěla vykraftit netheriteové nějaké věci. A myslím si, že já jsem tu jednou našla takové fajné místo, ale já už nevím, kde to bylo, no. Jo, ještě do budoucna taky, do dalšího dílu, bych chtěla tady, jak vidíte tu cestičku, něco udělat. Tady mám takový jakoby pěkný ostrov, jak se mi líbí, takový poloostrov. Kuré, to máš ovce. Potřebuji něco. A tady bych možná něco postavila, nevím ještě co úplně. Tak když tak napište do komentářů. A jinak tak, další video také prozkoumávat, zajít do toho endu, postavit něco, proto to bude docela dlouhé, ale asi to hodně sestříhám prostě. A stejně jako tady, jen ještě si vykraftím nějaké ty věci. Takže teďka to vystřihnu a za chvíli se zase uvidíme a uvidíte, co si teďka vykraftím za ty superové věci. Koukejte, fakt teďka, jak jsem předtím furt hrála, tak se to vyplatilo, teďka mám brutálně dobré věci. Sice žadik, protection, potřebuji zlepšit nějakých armorů, pavouk, směk. Pojď sem. A ještě nějaké věci, plnou prostě z těch nejlepších enchantů, jak vidíte, jsem dala prostě na krumpáče. Fakt jako tenhle je brutálně OP, jako měla jsem fakt štěstí, ale taky, že jsem to fakt musela hrát, já nemůžu ani projít normálně dveřma. Jsem to musela fakt dlouho hrát a pro zkoumávání se vyplatilo, jsem aspoň našla ty věci na obarvení toho armoru a ještě jsem právě, že našla, ještě jsem šla pro čestku, co jsem tam měla v kejvce a proto tam byla ještě nějaké věci, našla jsem ještě jeden netherite ingot, takže jsem si mohla udělat full armor i zbraň, jako meč a krumpáč. A takže super, i další ty věci.